takže ještě jednou všem tady v Příkovickém sále. Hezké odpoledne, já vás tady všechny vítám na slavnostním zakončení letošního prvního ročníku Talent Cupu 2014, který pořádal cyklistický oddíl Třeštického regionu COPR Třeštice a mikroregion Třešticko. Dnešní program bude následující. Mám tady teď takový lehký proslov ohledně toho, jak vlastně vznikla myšlenka cyklistického oddílu. Myšlenka toho založit tady oddíl nebyla nic nového v Třešticích. Podle dostupných informací a materiálů byl již od roku 1923 v Třešticích znám klub cyklistů, který se však v roce 1936 rozpadl a zanikl. A jediné, co na tento oddíl vlastně se zachovalo, tak byly nějaké, byl základ znaku oddílu COPR, to znamená, použili jsme to logo toho původního cyklistického oddílu pro náš znak a zachovala se hlavní originální kronika, která už je dneska vlastně v elektronické podobě na našich stránkách, které jistě navštěvujete v rámci celého roku. Cyklistický oddíl Třešťického regionu, jak jsem říkal, už ve zkratce COPR, byl založen teprve v dubnu roku 2011, i když o snahy o založení cyklistického oddílu v Třešticích byly už v roce cca 94, ale všichni ti nadšenci cyklistický chtěli raději závodit, nebo jen tak jezdit, než mít organizační starosti spojené s činností oddílu, včetně výchovy mládeže. Přeměnit myšlenku založení skutečného oddílu zaměřeného hlavně pro výchovu mladých cyklistů naději v tom našem regionu měl až Pepa Hrádek, dnešní jednatel oddílu, a díky němu vlastně všechna ta činnost, která za posledních 3,5 roku je, tak je jeho hlavní myšlenkou a je to jeho život. Ten cyklistický oddíl náš jsme zakládali ve třech, zakládal ho Pepík Hrádek, já, jak mě asi znáte, Jarda Matas a Tomáš Bauer, jeden z třešnických závodníků, který taky závodil a ještě se teď věnuje závodní kariéře. Oddíl jsme založili cca před 3,5 roky, bylo to v roce 2011 z naší strany pořádání 3 akcí, v roce 2012 jsme pořádali 5 akcí, bylo to novoroční výška, nezávod, 50, pak to byl dětský den, triatlon v Roupově a třeštická 50. V roce 2013 už to bylo 5 akcí, místo dětského dne jsme vlastně začali pořádat závod Velká cena města Třeštic, který se stal součástí Becker Cupu a letos je to díky novému seriálu závodů pro děti celkem 15 akcí, to znamená letos jsme organizovali 15 akcí a myslím si, že jsme letošní sezonu z toho organizačního zvládli úplně tak, jak jsme si představovali, samozřejmě máme na příští rok další plány a Pepíkovi se prostě v té hlavě rodí jedna myšlenka za druhou a budeme rádi, když Prvnus všechny ty jeho nápady přetavit do závodů a do nových nápadů a do nových tratí, které pro vás připravujeme. Jinak všechny tyhle ty naše aktivity, které děláme, tak by se neobešli samozřejmě bez sponzorů. A děkujeme moc všem, kteří nám pomáhají. Jsou to hlavně v rámci dlouhodobého partnerství firmy jako Kooperativa, firma ILV, tady myslí, firma v Příkovicích. Jsou to firmy v Třešticích, firmy Švertl, Elastofon, Enapo, Ideax, z těch regionálních potom Porsche Plzeň, pomáhá nám Škofin, Cyklopoň. Musíme poděkovat i místním firmám, jako je Zámečný Stříkoma, za pomoc při výrobě startovní brány a těch vstupních vítězů, které máme vlastně na všechny akce. A určitě v letošním roce jsou to další firmy, které nám pomáhají. Ty medaile, které vlastně dneska během celého seriálu dostávali malí bajkeři, ty ozubené medaile, tak nám poskytla firma Kongova, Grezi od Kalaše, Rukavice Spouk, Merida, Decathlon
a hlavní poděkování patří i Mikrolegionu Češtisko. Díky podpoře jsme mohli losovat trička při každém závodě a pomáhli nám i jednotliví zástupci v těch obcích, to znamená ty organizátoři, starostové a cyklističtí nadšenci v těch jednotlivých obcích, kde probíhaly závody seriálu. Jinak jsem rád, že ten ročník dopad tak, jak dopad, celkově se zúčastnilo spousta závodníků, máme tady pak připravené nějaké statistiky. Já bych rád tady teď na podiu přivítal dva naše takové patrony toho dnešního odpoledne. Budou to dva závodníci, kteří se dlouho věnovali profesionálním závodům na kole, hlavně při cyklokrosu. A je to mistr světa v kategorii juniorů Ondra Lukeš. Takže poprosím Ondru, aby šel sem ke mně na podium. Druhým velkým cyklistou tady, co máme, tak je Vašek Metlička. Takže další cyklokrosář a závodník. Tito dva velký bajkeři, tak jenom lehce připomenu jejich výčet. Ondra, zvaný také Lucardo Lucchino, tak jezdil v té své kariéře nějakých 16 let, 16 závodních sezon a někdy cirka před 6 lety, před 7 lety tu kariéru skončil. Největší úspěch byl v roce 91, byl mistrem světa v kategorii juniorů v Nizozemí na tom disku, a Vašek Metlička tam byl čtvrtý, pokud se nepletu. Takže těsně medaile, takže vlastně oba dva naši patroni dnešního večera závodili většinou spolu na těch tratích a i jsme takto všichni stejně mladí. Jo. Jinak z těch dalších úspěchů potom tady máme výčet, že Ondra byl trojnásobný vícemistr České republiky v 93., 94., 96. roce, trojnásobný vítěz Českého poháru. A jinak cirka 6 let se teďko věnuje jiným činnostem a v tom začátku, když odešel a skončil s tou cyklistickou kariérou, tak to byla práce obchodního zástupce a asi je to de facto i dnes a věnuje se hodně rodině a mnohem se rád. Uvažka Metličky, zvaného Metla, jo, tak toho všichni poznali podle té nové chvíli, on už ji teďko trošičku zkrátil, aby ho děti netahali. A Uvažka zase do roku 2000 byl členem české reprezentace, v roku 2001 byl členem slovenské reprezentace v cyklokrose a na Slovensku vlastně se umisťoval na prvních místech, vždycky to bylo druhé místo mistrovství Slovenska v roce 2003, 2004, 2006 a myslím, že 2008, 2009. A celkově byl první místo v český pohár v cyklokrosu v roce 1999 a 2000. Momentálně se věnuje závodění jak na silnici, tak hlavně závodí doma s dětma. Je také otcem dvou dětí, dcery a roka půl starého syna, takže budou tam určitě další zástupci v řadách závodníků. Jinak potom pro děti určitě tady se můžete podívat. Ondra Lukeš tady má dres z toho mistrovství světa v roce 91 a medaily, takže budete si můžete určitě prohlédnout a pak se s obouma dvouma velkýma bajkerama vyfotit.